Milí diváci, vítám vás u dalšího videa z cyklu Akademie věd České republiky Věda na doma. Jak se na tento cyklus sluší a patří, jsem doma a připravil jsem pro vás, kteří se také doma připravujete na hodiny češtiny, takovou praktickou pomůcku, konkrétně praktický pravopisný nácvik nebo chcete-li diktát. Tentokrát se v něm zaměříme na problematiku psaní hláskových skupin, jako je třeba psaní jednoho N, dvou N a podobně. Pokud jde o obtížnost, nemusíte se vůbec ničeho bát. Podle vzorových osnov pro základní školy, které vydává Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy, tato problematika spadá zhruba do 7. ročníku základní školy. To ale neznamená, že pokud jste na ní ještě nenarazili, takže byste si nemohli toto video pustit a že by vám nemohlo být k něčemu užitečné. Naopak. To video bude probíhat tak, že hodný pan učitel Ivan Trojan vám přečte diktát, vy si ho pečlivě napíšete, zkontrolujete a potom bude společná kontrola. Znamená to, že si zase vezmu slovo já a vysvětlíme si veškeré ty pravopisné jevy, které se v tom diktátu vyskytnou. Samozřejmě, že nezůstane jenom u obyčejného vysvětlení, ale jak už je naším zvykem, tak tu problematiku psaní hláskových skupin zařadíme do nějakého širšího rámce systému češtiny, uvedeme ho do vztahu se slovotvorbou, se stavbou slovního tvaru a tak podobně, přidáme nějaké osvědčené typy a triky, no a samozřejmě také odkazy na nějakou další literaturu, kde se o té věci můžete poučit. Já věřím, že se dozvíte něco nového, případně si upevníte už nabité znalosti a přeju vám, aby se vám při řešení našeho diktátu dařilo a aby se vám diktát líbil. Dobrý den, milé děti. Já dnes budu tak trochu váš pan učitel. Váš pan hodný pan učitel. No, co spolu dneska budeme dělat? Tak zkusíme třeba diktát. Ničeho se nebojte, určitě to zvládnete. A když ne, nic se neděje, protože, jak jistě dobře víte, chybami se člověk učí. Tak se do toho pustíme. Nadpis. Z novinových zpráv. Z novinových zpráv. Další nadpis. Rubrika krimi. Rubrika krimi. Každý řidič je povinen dodržovat pravidla silničního provozu. Každý řidič je povinen dodržovat pravidla, silničního provozu. V městysu Křivoklát však dnes při svážení pracovníků pro směnný provoz došlo v ranních hodinách k dopravní nehodě v blízkosti dceřiné firmy tamnějšího výrobního koncernu. V městysu Křivoklát Však dnes při svážení pracovníků pro směnný
provoz pro směnný provoz došlo v ranních hodinách ranních hodinách k dopravní nehodě v blízkosti dceřiné firmy tamnějšího výrobního koncernu. Sezónní pracovník svozové firmy tu nedal přednost linkovému autobusu. Sezónní pracovník svozové firmy tu nedal přednost linkovému autobusu. Naštěstí nikdo nebyl zraněn. Nebyl zraněn. Viník nehody může nyní očekávat úřední vyrozumění, že se musí dostavit k povinnému přezkoušení. Viník nehody může nyní očekávat, úřední vyrozumění, že se musí dostavit k povinnému přezkoušení. Jeho vinu též zváží nestranná soudní porota. Nestranná soudní porota.
A máme tu další nadpis. Rubrika víkend. Rubrika víkend. Na nastávající víkend připadá jarní rovnodennost. Na nastávající víkend. Na nastávající víkend připadá jarní rovnodennost. Připadá jarní rovnodennost. Jarní rovnodennost. Mělo by být slunné počasí a tak se zejména dámy jistě předvedou v nové sezónní módě. Mělo by být slunné počasí. Mělo by být slunné počasí. A tak se zejména dámy a tak se zejména dámy jistě předvedou v nové sezónní módě. V nové sezónní módě. Těšíme se, jak si po celotýdenním schonu vychutnáme ranní čaj a babiččinu bábovku s vlašskými ořechy a přes den se budeme spontánně bavit leccím, co máme rádi. Těšíme se, jak si po celotýdenním schonu, po celotýdenním schonu vychutnáme ranní čaj a babiččinu bábovku s vlašskými ořechy a přes den se budeme spontánně bavit leccím a přes den se budeme spontánně bavit leccím, co máme rádi. Večer nám zpříjemní mok z vinných hroznů a pohled na bezmračnou oblohu. Večer nám zpříjemní mok z vinných hroznů
mok z vinných hroznů a pohled na bezmračnou oblohu. A pohled na bezmračnou oblohu. Kdo první najde tu nejjasnější hvězdu? Kdo první najde tu nejjasnější hvězdu? Tu nejjasnější hvězdu? A máme tu další nadpis. Rubrika Ochrana přírody. Rubrika Ochrana přírody. Také doma nebo na chatě topíte dřevěnými špalíky? Také doma nebo na chatě? Nebo na chatě topíte dřevěnými špalíky? Topíte dřevěnými špalíky? Uvědomme si, že stromy pokácené na topení musíme nahrazovat. Uvědomme si, že stromy pokácené na topení, že stromy pokácené na topení musíme nahrazovat. Musíme nahrazovat. Brandýské městské lesy proto pořádají akce sázení stromků. Brandýské městské lesy. Brandýské městské lesy. Proto pořádají akce sázení stromků. Sazeči z řad dobrovolníků sázejí stromky do vzdáleností podle noremně doporučených výpočtů. Sazeči z řad dobrovolníků sázejí stromky do vzdáleností podle noremně doporučených, podle noremně doporučených výpočtů. Doporučených výpočtů.
Užijí si přitom spoustu legrace a vzájemně se přimějí k co nejvyššímu tempu přisázení. Užijí si přitom spoustu legrace, užijí si přitom spoustu legrace a vzájemně se přimějí a vzájemně se přimějí k co nejvyššímu tempu k co nejvyššímu tempu při sázení. Nejlepší sazeč získá cenou trofej. Pomlčka dostane za klobouček havraní pírko. Nejlepší sazeč získá cenou trofej. Dostane za klobouček havraní pírko. Dostane za klobouček havraní pírko. A to je konec. Tak vám děkuju, že jste to se mnou vydrželi a mějte se krásně. Ahoj děti. Diktát máme úspěšně napsaný a můžeme se společně pustit do jeho kontroly. Uvidíte na obrazovce jednotlivé věty a v každé větě bude barevně zvýrazněno jedno nebo více slov. Protože náš diktát je zaměřen na psaní hláskových skupin, zvýrazněna budou samozřejmě slova, která obsahují nějakou hláskovou skupinu. Tato slova budou zároveň, jak uvidíte, hrát všemi barvami. A to je proto, že pro správný zápis slov s nějakou hláskovou skupinou potřebujeme znát stavbu toho slova a někdy nám pomohou také informace historické, to znamená informace o původu a hláskovém vývoji toho slova. To si také vysvětlíme na některých konkrétních příkladech. Barvy, které uvidíte v těch jednotlivých slovech, vymezují jednotlivé stavební kameny toho slova a nejčastěji se budeme setkávat s červenou barvou, která vyznačuje kořen slova, potom se zelenou barvou, která bude označovat nejrůznější přípony a také s modrou barvou, která bude vyznačovat koncovky u sklonných slov. No a také se sluší podotknout, že v rozboru stavby toho slova budeme postupovat podle metodiky obvyklé na základní škole. Ve vědeckých pracích se slova někdy člení poněkud jinak, některé komponenty se vymezují odlišně, ale protože náš diktát je určen především pro publikum z řad základních škol, tak budeme volit právě tuto metodiku. Můžeme se pustit hned do první věty. Každý řidič je povinen dodržovat pravidla silničního provozu. Slovo povinen je jmenný tvar přídavného jména a pro jmenný tvar přídavného jména možná budete znát ze školy vzor šťasten. Slovo povinen má stejnou stavbu jako vzor šťasten, to znamená má kořen, v našem případě je to kořen vin, a potom je tam přípona n, čili nemáme tady dvě n vedle sebe, ale máme dvě n, mezi která se nám ještě dostává e, a každé to n je vlastně součástí jiné části slova. Čili správný zápis je s jedním n, e a dalším n v té poslední části slova.
Kdo má zapsáno tak, jak jsem říkal a tak, jak vidíte na obrazovce, má to správně. Ve druhé větě nás už bude zajímat o něco více slov. V městysu Křivoklát však dnes při svážení pracovníků pro směnný provoz došlo v ranních hodinách k dopravní nehodě v blízkosti dceřiné firmy tamnějšího výrobního koncernu. Pojďme si je projít jedno po druhém. Slovo městys možná budete někteří znát. Není to město, slovo městys označuje vlastně takovou větší vesnici. Dalo by se říct, že je to obec, která je větší než vesnice, ale zase ještě o něco menší než město. Kořen slova městys je měst, jak rozeznáváte z té červené barvy, potom je tam nějaká přípona is a koncovka u. Ve slově městys píšeme m a e s háčkem, protože od původu souvisí se slovem místo, takže pro psaní m a n tam není žádný důvod. Kdo má napsáno m a e s háčkem, má to správně. Potom nás bude zajímat přídavné jméno směný. Kořen přídavného jména směný je měn. Asi z toho poznáte, že to je příbuzné se slovesem měnit, protože při směnách se mění jednotliví pracovníci. Potom za kořenem měn následuje přípona n, která je běžná u přídavných jmen vzoru mladý. A pak máte koncovku vzoru mladý, to je to tvrdé i vyznačené modře. Takže se nám tu setkávají dvě n na švu přípony a kořene. Potom máme oblíbený diktátový chyták a to je přídavné jméno raný, které vlastně znamená časný. Přídavné jméno raný má kořen ran a hned za ten kořen se bez nějakých dalších přípon připojuje koncovka vzoru mladý, takže pro dvě n tady není důvod. Naopak v přídavném jméně raní, které je utvořeno od slova ráno, máme kořen ran, potom tam máme příponu n a koncovku vzoru jarní. Takže tady pro dvě n důvod je, setkávají se tu n na hranici kořene a přípony. Přídavné jméno dceřiný je také oblíbený diktátový chyták a jak vidíte, má kořen dceř. Potom se přidává přípona in, což je vlastně taková přivlastňovací přípona vzoru matčin. A potom je koncovka e, která je koncovkou vzoru mladý. Ta koncovka se připojuje rovnou za tu přivlastňovací příponu in a další n tam tedy není, píše se jenom s jedním n. Je to typ tvoření slov, který nazýváme takzvanou konverzí, to znamená, že se to slovo tvoří pouhým přidáním nějaké další koncovky. Vidíte vlastně přivlastňovací tvar dceřin, tedy patřící dceři, a k tomu se jenom přidá ta koncovka vzoru mladý. No a poslední slovo té naší věty je přídavné jméno tamnější, které má kořen tam, potom je přípona jejiš a za ní následuje koncovka vzoru jarní, takže vidíte, že tam není důvod pro psaní mn, protože je to odvozeno od slova tam a přípona je jenom ejší. Ve větě sezónní pracovník svozové firmy tu nedal přednost linkovému autobusu, nás bude zajímat to přídavné jméno sezónní. Je možno zapsat ho s dlouhým o i s krátkým o a píše se, jak vidíte, se dvěma n. Je to z toho důvodu, že kořen je sezón, potom následuje přípona n a koncovka vzoru jarní. Takže se nám tu setkává n z přípony s n, které je na konci kořene. Kdo má zapsáno se dvěma n, má to správně. Ve větě naštěstí nikdo nebyl zraněn,
Naštěstí není žádná hlásková skupina, která by asi někoho z vás zarazila, takže můžeme rovnou přejít k dalšímu větnému celku. Viník nehody může nyní očekávat úřední vyrozumění, že se musí dostavit k povinnému přezkoušení. Tady nás bude zajímat hned několik slov. Jednak slovo viník, které má kořen vin a příponu ík, takže tam není důvod pro psaní dvou n. Dále slovo vyrozumění, které má kořen rozum a k němu je připojena přípona ien a koncovka vzoru jarní, takže tady není důvod pro psaní m a n a e s háčkem, ale píšeme jenom m a e s háčkem. A dále nás bude zajímat tvar přídavného jména povinnému, kde máme kořen vin, příponu n a koncovku emu. Takže tady musíme napsat dvě n, protože nám se sejde n v příponě s n, které je součástí kořene. V poslední větě tohoto odstavce, která zní jeho vinu též zváží nestranná soudní porota, nás budou zajímat tvary vinu a nestranná. Se slovy příbuznými se slovem vina už jsme se v tomto odstavci setkali a tady máme slovo vina ve tvaru vinu. Vidíte, že se tam píše jenom jedno n, protože vin je kořen a za ním následuje příslušná koncovka vzoru žena. U přídavného jména nestranný vidíte, že máme dvě n, protože kořen je stran. Potom je tam přípona n, která, jak jste si všimli, byla i v některých ostatních přídavných jménech vzoru jarní a mladý u dalších vět v tomto odstavci. A za touto příponou následuje koncovka a, což je příslušná koncovka příslušného pádu vzoru mladý. No a ještě připomínám, že to n, jakožto přípona, je v mnoha dalších přídavných jménech vzoru mladý a jarní, takže se s ní budete právě v otázkách psaní jednoho n a dvou n často potýkat, protože skupina těch přídavných jmén vzoru mladý a jarní, která má to n jako příponu před koncovkou, je poměrně početná. Pokračujeme k dalšímu odstavci, nebo k dalšímu článku, dalo by se říct, čili přecházíme do rubriky víkend. Máme tu první větu, na nastávající víkend připadá jarní rovnodennost. Tady nás bude zajímat to slovo rovnodennost. Je to slovo složené, takže má dva kořeny. První je kořen rovn, potom máte podtrženou tu spojovací samohlásku o, která je běžná v mnoha složených slovech. Potom následuje další kořen, to je slovo den, a za ním následuje přípona n, která se do tohoto slova dostala od přídavného jména, protože vlastně souvisí s přídavným jménem denní, proto tady máme ta dvě n. A následuje ještě další přípona ost, která je běžná u mnoha abstraktních podstatných jmén typu mladost, radost, bdělost a tak podobně. A nevyznačená je tady ještě takzvaná nulová koncovka. Další věta zní, mělo by být slunné počasí a tak se zejména dámy jistě předvedou v nové sezónní módě. Zajímá nás přídavné jméno sluné, jak vidíte, kořen je slun, potom zase ta nám známá přípona n, běžná pro mnoho přídavných jmen vzoru mladý i jarní a koncovka vzoru mladý je úplně na konci toho tvaru sluné. Přídavné jméno sezónní má stavbu kořen sezón, potom zase ta přípona n a koncovka i, tedy koncovka vzoru jarní. A zase připomínám, že sezónní se dá psát s krátkým o i s dlouhým o. V následujícím větném celku nás bude zajímat hned několik výrazů. Mám na mysli celek těšíme se, jak si po celotýdenním schonu vychutnáme ranní čaj a babičinu bábovku s vlašskými ořechy a přes den se budeme spontánně bavit lecčím, co máme rádi. Nejprve se podívejme na to přídavné jméno celotýdenním. Je to slovo složené, takže má dva kořeny.
První kořen je kořen cel, který asi jste poznali, že souvisí s přídavným jménem celý. Následuje spojovací samohláska o, která je běžná v mnoha složených slovech. Další kořen v tomto přídavném jménu je kořen den, který asi nemusíme dlouze vysvětlovat, ale o čem si povíme něco bližšího, je ten komponent tý, který jsem tady nijak nevyznačoval a který od původu souvisí se zájmenem týž, protože slovo týden vlastně znamenalo týž den, to znamená den, který se opakuje po už proběhlém sedmidenním cyklu. Čili tento komponent souvisí právě se zájmenem týž. Po kořeni den máme zase nám už známou příponu N, která je běžná v mnoha přídavných jménech vzoru mladý a jarní, no a po ní následuje koncovka vzoru jarní. Ranní čaj máte určitě všichni správně napsáno se dvěma N, protože už jsme to měli v tom předchozím odstavci a máme kořen ran, příponu N a koncovku vzoru jarní. Babičinu bábovku musíme napsat s dvěma č, protože ten přivlastňovací tvar babič čin je tvořen od podstatného jména babička, čili přenáší se nám tamto č z tohoto tvaru a k, které zatím č následuje, se mění při tom odvozování v č, takže se nám tu sejdou dvě č. A celkově je ta stavba slova taková, že máme kořen bab, potom je přípona ičč, která vlastně pochází z té zdrobňující přípony ičk ve tvaru babička, potom máme přivlastňovací příponu in a koncovku příslušného vzoru, to znamená koncovku vzoru matčin, protože to je přídavné jméno přivlastňovací a skloňuje se právě podle vzoru matčin. Následuje přídavné jméno vlašskými, které nás zajímá. Tady je kořen vlaš, přípona je sk, proto se nám tady sejde š a s, a následuje koncovka vzoru mladý. Pak máme příslovce spontánně, a u toho příslovce spontánně máme kořen celé to spontán. Následuje přípona N, která je běžná zase u mnoha přídavných jmen vzoru mladý a jarní, protože toto příslovce je právě vytvořeno od přídavného jména spontánní. Odtud se nám tam to druhé N dostalo. A potom druhém N následuje přípona E, která je zase běžná v mnoha příslovcích obdobně utvořených. No a nakonec si vysvětlíme ten zájmený tvar leccím, kde máme ten komponent lec, který najdeme v mnoha obdobných zájmenech typu leckdo, lecco a tak podobně. A potom je to č, které je základem toho tvaru zájmena co. Ostatní komponenty nechávám záměrně bez komentáře, protože vysvětlení by tady bylo složité a nebylo by úplně na snadě. V předposlední větě tohoto celku večer nám zpříjemní mok z vinných hroznů a pohled na bezmračnou oblohu nás bude zajímat ten tvar vinných. Je to přídavné jméno vzoru mladý, kořen je tady vin, potom je přípona n, kterou už důvěrně známe, a následuje příslušná koncovka vzoru mladý. A v poslední větě, kdo první najde tu nejjasnější hvězdu, máme černě vyznačenou předponu nej, kořen jas, který je červeně, nám už známou příponu N, která je běžná v mnoha přídavných jménech vzoru mladý a jarní, potom je přípona ejš a koncovka vzoru jarní. Přecházíme k poslednímu odstavci, tedy vlastně do rubriky ochrana přírody. První věta, také doma nebo na chatě topíte dřevěnými špalíky.
Tady nás zajímá to přídavné jméno dřevěný. Vidíte, že má kořen dřev, koncovku -ýmy, což je příslušná koncovka příslušného pádu vzoru mladý, a mezi tím je přípona -ýn a není tam žádný důvod, kde by se nám tam sešla dvě -n, takže pokud máte jedno -n, máte napsáno správně. Ve větě uvědomme si, že stromy pokácené na topení musíme nahrazovat, nás bude zajímat ten tvar uvědomme si. Bylo by ale trochu obtížné vysvětlit si ten řetězec vědom a proto řekněme, že je to celé kořen pro jednoduchost. U je předpona, to jste asi pochopili, a potom koření vědom následuje koncovka me, což je koncovka první osoby množného čísla rozkazovacího způsobu sloves, takže se nám tady na švu toho kořene a té koncovky sejdou dvě m. Kdo má dvě m, má správný zápis. Ve větě Brandýské městské lesy proto pořádají akce sázení stromků, nás budou zajímat dvě přídavná jména, Brandýské a městské. V tom tvaru Brandýské jsem záměrně šetřil barvami, protože tady je trochu ošemetné naznačit jeho stavbu. Totiž, jestliže od nějakého přídavného jména, které je před koncovkou zakončeno na s, tvoříme přídavné jméno příponou ský, tak dochází ke zjednodušení, jedno s se vypouští a píše se jenom jedno s. Takže to s, které tady vidíte zeleně podtržené, je s, které je zároveň tak trochu součástí toho kořené a zároveň je také tak trochu součástí té přípony. To je na tomto ošemetné. Každopádně platí, že si pro jednoduchost můžete zapamatovat, že ve spisovné češtině se vám nemůžou setkat dvě s vedle sebe. A možná vám to pomůže se správným zápisem tohoto slova i jiných obdobně tvořených slov, i pokud si zrovna nevzpomenete na správný rozbor stavby toho slova. U přídavného jména městské zase máme kořen měst, o kterém jsme už v našem diktátě dneska jednou mluvili. Potom je to sk, které je součástí té přípony ský a následuje koncovka vzoru mladý. Takže tady máme st-s vedle sebe, protože jedno to st je součástí kořené a to následující s je součástí přípony. Sazeči z řad dobrovolníků sázejí stromky do vzdáleností podle noremně doporučených výpočtů. Tady nás bude zajímat to příslovce noremně. Už jsme si to dneska jednou říkali a já to připomínám, že toto je příslovce utvořené od přídavného jména, to přídavné jméno zní noremní a jak vidíte, kořen je tady norem, potom je tam to n, které se tam dostalo právě od toho přídavného jména, no a následuje ještě přípona e, která je běžná u obdobně tvořených příslovcí. Pak máme souvětí, užij si přitom spoustu legrace a vzájemně se přimějí k co nejvyššímu tempu při sázení. Podíváme se tu na příslovce vzájemně, které je příbuzné se slovesem jmout, což říkám proto, abychom pochopili vymezení kořene tohoto slova. Ten kořen je jem, jak vidíte na obrazovce. No a dále musíme říci, že je bezprostředně utvořeno od přídavného jména vzájemný, a tím se zase vysvětluje, proč po koření jem máme v příslovci vzájemně ještě tu příponu n. Ta právě pochází od toho přídavného jména. No a celé toto naše příslovce je zakončeno ještě příponou e, tedy vlastně e s háčkem v tomto případě. Pak se chvilku zastavíme u tvaru přimějí, což je tvar slovesa přimět, a toto sloveso je příbuzné se slovesem mít, myslím mít s měkkým i, což je důvod, proč se tady píše m-e s háčkem, nikoli m-n-e s háčkem. No a nakonec se zastavíme u toho tvaru nejvyššímu, což je třetí stupeň od přídavného jména vysoký
A máme tu předponu nej, která je běžná v řadě přídavných jmen ve třetím stupni. Kořen viš asi pochopíte, protože jsme si poukázali na ten tvar prvního stupně, vysoký. No a potom kořeni následuje ještě další přípona š, která je právě běžná u přídavných jmen druhého a třetího stupně. No a na konci máme ještě příslušnou koncovku vzoru jarní. Nejlepší sazeč získá cenou trofej, dostane za klobouček havraní pírko, je poslední větný celek našeho dnešního diktátu. Budou nás tu zajímat dva tvary a budou to zase tvary přídavných jmen. Jednak je to tvar cenou, kde vidíte, že je kořen cen, potom nám už dobře známá přípona přídavných jmen n, no a zakončuje celý tvar koncovka vzoru mladý. Havraní je tvar přídavného jména vzoru jarní, je utvořena tak, že v ní stojí kořen havran a k tomu kořeni havran je rovnou připojena koncovka vzoru jarní. Je to tedy tvoření slov, kterému říkáme konverze, čili je to ten způsob, který k tomu slovu nepřidává žádnou příponu, ale rovnou koncovku nějakého jiného vzoru. Proto tady nepíšeme dvě n. Je to běžné u přídavných jmen, odvozených právě od jmen zvířat. Havraní, jelení, vraní a podobně. V těchto výrazech píšeme pouze jedno n. Zvídavé a všímavé hlavičky bych rád upozornil na některé další zajímavé souvislosti, které vyplývají z toho našeho diktátu. Použiju k tomu ty naše barvičky, které jste vídali v průběhu celého vysvětlení a podíváme se třeba znovu na ten tvar vinných. Všimněte si, že to, co je tady vyznačeno modře, slouží tvoření tvaru toho slova. To znamená k tvoření tvarů jednotlivých pádů přídavného jména vinný. To, co je předtím jinými barvami, červeně a zeleně, ten kořen a ta přípona, vlastně slouží jaksi označování. To znamená, říká nám, co to slovo reálně označuje, jakou skutečnost označuje. To znamená, říkají nám tyto dva komponenty, že toto slovo označuje něco, co souvisí s podstatným jménem víno. Je to od něj odvozeno. Takže to jsou věci, které nám také ale mohou posloužit při analýze stavby toho slova, mohou nám trochu pomoci, protože když se naučíte koncovky jednotlivých vzorů, třeba koncovky vzoru mladý, tak budete vědět, že ve tvaru vinných ta část ich bude koncovka a máte jednu část toho slova vyřešenou při rozboru stavby toho slova. No a jestliže budete umět vymezovat kořeny toho slova, tak zase máte další kousek, který budete umět z toho slova vyčlenit a poradit si tak se stavbou toho slova. A víte, jak se nejlépe určí kořen toho slova? Určíte si co nejvíce příbuzných slov. Můžete si je třeba sepsat na zvláštní papír. Napíšete si víno, vinný, ovíněný a podobně. A společná část všech těch příbuzných slov bude kořen. A je to, milí přátelé, diktát je napsaný, opravený, odkazy už znáte, doporučení znáte také a za dobrou práci se můžete odměnit třeba něčím sladkým. Co takové jabko? Nebo jablko? Také problematika hláskových skupin, vidíte?